Ne, za do prdel. Ne, Vařeku. Ne. Počkej, tady si to jde, tady. Jdeme na něho. Skoč na něho a hotovo. A Enda se zbudil. Pojď, Andy, pojď. Že ti Zimenka, pojď. Tady pič, hlídej. Ne. Pána postej. Jo, tak teda. Počkej. No počkej. No. Jo! To teda, ale... Ne, Edi. A teď já. Co natáčíš? Tak tam švihnu. Au. Stačí. Babičko. A teď. Bacha, začali přivřeš prsty. Ježišmarja. Postej. No poštej. Jde ještě. Au, ne. Ne, to nesmíš házet. Nesmíš tím házet. A teď. Teď, pojď sem. A rychle. Pojď, budeš už hodné? Už budeš hodné? Co? Budeš hodné? Pojď sem. Pojď. Pojď.